Člověk si během historie vždy přizpůsoboval krajinu tak, aby mu co nejvíc vyhovovala. Na tomhle místě, které se původně nijak nelišilo od zbytku krajiny středního Polabí, však člověk během staletí vytvořil něco unikátního. Krajinu, která byla přizpůsobena ne člověku, ale koni. A v čem spočívá její výjimečnost? Toto místo je výjimečné ve světovém kontextu, což bylo potvrzeno úspěšným zápisem na seznam světového dědictví UNESCO, protože zdejší krajina, plochov a výcvik ceremoniálních kočárových koní v Kladobech nad Labem, tak se v tomto případě jedná o jedinou, zachovanou a stále ke svému původnímu účelu používanou krajinu, která byla speciálně zkomponována za účelem chovu a výcviku tažných koní. No a v případě Kladrub nad Labem ne ledajakých koní, ale právě ceremoniálních kočárových koní. Tak historie chovu koní v těchto místech je delší než půl tisíciletí. A to, co by se dalo označit slovem hřebčín, tak to vzniklo kolem roku 1500. No a klíčový byl rok 1579, kdy Rudolf II. Zdejší hřebčín povýšil na tzv. Dvorní hřebčín a ten dostal za úkol vyšlechtit a produkovat koně pro jeho císařský dvůr. Stále větší poptávka po starokladrubských koních pro císařský dvůr byla hlavní hybnou silou přeměny hřebčína a zároveň celé jeho krajiny. Ta si jednak musela zachovat svou funkčnost, ale zároveň disponovat výraznou estetickou hodnotou. Krajina Národního hřebčína v Kladrubech nad Labem, nazvali jsme ji krajina proch a výcvik ceremoniálních kočárových koní v Kladrubech nad Labem, se postupně upravovala. Po napoleonských válkách se tam rozjel projekt vlastně nikde jinde na světě neopakovaný. Ta krajina začala být upravována pomocí principů, které se používaly v zahradní tvorbě a byly osvědčené, konkrétně v zahradní tvorbě francouzských zahrad. A tyhle principy byly použity v podstatě takovým funkcionalistickým způsobem, protože vznikla krajina ze tří dvorů určených k chovu koní a mezi těmi dvory vznikla soustava pastvin na vlastně pravouhlé osnově, což je příklad právě té francouzské zahrady. Ale na rozdíl od francouzské zahrady, která vždycky pracuje s nějakými sochami, fontánami, altánky, různými dominantami, tak tady všechny tyhle ty jakoby přídavky chybí a místo těchto stavbiček, soch, umění jsou v těch jednotlivých výstavních zelených kabinetech chování z ty starokladrubští koně. Ohniskem krajiny se stal dvůr Kladruby, konkrétně klenutý vstup do stájů hřebců a klisen, místo, kde se jejich trasy každodenně kříží v běžném denním provozu dvora. Nacházíme se v bráně křížení, která je centrum křížení hlavních kompozičních os krajiny. Je to u hlavních stájí proto, protože kůň byl vždycky prioritou pro toto území, nikoli zámek, nikoli kaple, nikoli kostel, ale byl to kůň. Zde přicházíme do stáje plemeníků. Je to ta nejvyšší a největší budova v komplexu v Kladrubech. On je miláček. Ježiš, ty jseš miláček. Jmenuje se Espada a jeho zařazení do linie je Sacramozo. Typickými znaky starokladrubského koně jsou bohatost tvarů, vznešení, energický pohyb a jeho velkolepost, kterým je reprezentoval zástupce nejvyšších společenských elit své doby. Z hlavního dvora Kladruby nad Labem vybíhají tři výrazné linie, přičemž dvě z nich vedou k později dostavěným dvorům Josefov a Františkov. Dvůr Františkov je jeden ze tří důležitých center celého hřebčína. Jedná se o stáje, kde se odchovávají hříbata od odstavu do tří let věku. Tady vidíme stádo starokladrubských klisen, takzvaných našich babiček, které jedou domů do stájí Josefov. Výraznou součástí dvorního komplexu je také malířsko-krajinářský park Mošnice. Původně tady byl lužní les, formovaný meandry řeky Labe. Hlavní cesta, která vede středem celé Mošnice, byla opět tvořena pro jízdu kočárem anebo na koni. A z tohoto důvodu byla kompozice celé Mošnice
tvořena, aby pohled z koňského hřbetu anebo z kočáru byl ten nejlepší. Národní hřebčín Kladruby nad Labem je jasným důkazem toho, že i kůň dokáže formovat krajinu. V životě koní jsou však klíčoví lidé, kteří naopak formují a cvičí koně tak, aby se z nich staly galakarosiéry, neboli koně schopné táhnout okázalé ozdobné kočáry zvané karosy. Vlastně ten klasický výcvik začíná tím, že se sem koně ve stáří 3 let převedou z odchovny Selmice a ten výcvik začíná tady v Kladrubech nad Labem, trvá rok a je ukončen výkonnostními zkouškami. Jakmile přivedeme koně z odchovny, tak začíná výcvik vlastně už tím, že se prvně seznámí tady s halou, začnou se koně lonžovat. Lonžování to je koordinovaný pohyb koně na dlouhém vodítku. Tak nejprve se kůň seznámí s váhou jezdce. Prvně si zvykne na jezdce v kroku. Pokud nejeví známky nějakého problému, tak se potom začne klusat. Nyní se nacházíme na tréninkových jízdárnách. Teď momentálně máme tady 2 valachy po výkonnostních zkouškách. Pracuje se s nimi dál jednak pod sedlem a jednak i v kočáře. Aby tato unikátní krajina zůstala zachována i do budoucna, bylo potřeba ji všestranně zdokumentovat. Pro tento účel spojili své síly Národní zemědělské muzeum, Fakulta životního prostředí České zemědělské univerzity v Praze a Národní hřebčín Kladruby nad Labem v rámci výzkumného projektu financovaného z programu Národní kulturní identita Ministerstva kultury. Začínáme samozřejmě jednak terénním průzkumem, to znamená rekognoskací poznání té krajiny, a strašně důležité v těch historických krajinách jsou archivní prameny. Takže začátkem vlastně jsme se odrazili od archivního průzkumu. Potom zase do terénu, aby došlo k správné interpretaci a identifikaci těch historických struktur. Pro nás všechny smyslem tohoto projektu je, aby tato krajina byla schopná další existence, aby byla správně spravovaná a udržovaná, je potřeba dát do souladu všechny tyto složky ze všech aspektů. Ať už je to aspekt architektonický, přírodní, kulturní, hospodářský a samozřejmě teda i ta energie krajiny. Všechny tyto aspekty je důležité teda tam mít a proto teda jsme tam bylo široké spektrum odborníků. Pro mě je ta krajina výsledkem doby, která úplně jinak rozdělovala ten ekonomický důchod, který se v tom území vyrábí. A právě protože věřím, že už se tyhle doby nikdy nevrátí, tak proto musíme chránit krásu, která vznikla díky téhle té době. A pak je to podle mého soudu vždycky vzor k překonávání. Pro naše zahradní architekty, pro naše architekty, jak se dá nakládat s krajinou, aby byla užitečná a přitom krásná. Krajina pro chov a výcvik ceremoniálních koní v Kladrubech nad Labem je výjimečná vyjádřením funkce krajiny prostřednictvím nástrojů zahradní a krajinářské architektury. Kombinace prvků používaných ve francouzských zahradách, anglických a malířsko-krajinářských parcích je v skutku jedinečná. Díky informacím získaným během řešení výzkumného projektu budeme schopni určit efektivní metody její ochrany a šetrného využití, aby tato světová památka zůstala zachována i nadále.